Ahoj z Mototradu v Číhalíně. Kawasaki VN900 Custom. Pojďte na ní mrknout. Jedná se o speciální edici. První registrace motorky v roce 2011. Motorka má velice nízký nájezd, pouze 9000 km. Jedná se opravdu o luxusní kousek v top stavu. Výkon motorky 37 kW. A motorka již nyní v naší nabídce. Pokud byste na ní chtěli přijet mrknout, stačí zavolat na níže uvedený telefon. Jsme tady pro vás od pondělí do soboty od 8 do 13 hodin. V případě, že nestíháte v tomto čase, je možná individuální prohlídka motorky po telefonické domluvě kdykoliv.